ať chcete nebo nechcete, tak ty góly jsou podstata fotbalu a každá ta branka je, je to ten důvod, proč člověk ten fotbal chce hrát dál. Tak s fotbalem jsem začínal v malé vesnici ve východních Čechách, v Dolní Dobrouči. Ty začátky byly takový, že samozřejmě nejdřív na té vesnici a potom jsem byl v Vavrychnově nad Kněžnou, kde se hrála žákovská liga. A z Rychnova nad Kněžnou jsem se přesunul do Olomouce. První kroky v dospělém fotbale byly proti Dortmundu a Hamburku. Až potom vlastně jsem si připsal první start v lize. A ty pocity, když člověk poprvé vyběh na ten Andrův stadion a ještě v zápase, kde hrál Tomáš Rosický a byl to celou dobu takový ten dětský vzor, tak to bylo něco úžasného. Tak v Německu to angažmá bylo hodně těžké, protože samozřejmě Bundesliga úplně jiný level toho všeho, ale já jsem opravdu se těšil na každý zápas, na každý trénink. Stalo se mi tam to, že jsme odjeli na mistrovství Evropy do 19 let, kde já jsem byl jako kapitán a zlomil jsem si tam vlastně zanární kůzku. A to moje angažmá v Německu se hodně zkomplikovalo, protože vlastně rok jsem skoro vůbec nehrál. Vysvobození z toho bylo to, že mě Sparta vykoupila a ta dohoda i se Spartou byla taková, že začnu v Bčku a vlastně jsem pořádně v tom za Bčku ani nehrál a hned jsem dostal tu šanci jít na základě těch tréninků a toho asi, jak jsem se jim líbil do Ačka, kde v té době byl pan Bílek. A první ligový gol se mi povedlo shodou okolností dát v prvním ligovém zápase za Spartu. Bylo to ve Zlíně. Na co asi nejvíc vzpomínám, tak pro mě byl ten první titul se Spartou, kdy vlastně jsme vyhráli v posledním zápase 1-0 s Teplicema. Já jsem tam měl takový slavný rozhovor. Vacek, tlak je, ale zatím žádná branka. Co tomu chybí? Gol, jednoznačně, ale my ho dáme, nebojte se. Itálie mi dala strašně moc, ale protože do té doby jsem byl zvyklý hrát každý zápas a tam nás bylo na tréninku 35 a myslím si, že se za ty dva roky tam nemám úplně za co stydět, že jsem se o to popral. Tam jsou ty zápasy obrovsky sledovaný a kamkoliv přejedete, tak to město je obrovský, takže všude je hodně fanoušků. A já jsem tam měl to štěstí, že jsem tam šel za panem Látalem, kterého jsem znal z Olomouce. A ta sezóna byla naprosto úžasná, že skončil jsem třetí jako hráč sezóny a na zemi jako Izrael nikdy nezapomenu, protože do dneška musím říct, že to bylo jedno z nejhezčích angažmá. Osobně si tvrdím říct, že jsem tam hrál i svůj nejlepší fotbal, ale jak to v takhle exotických zemích bývá, tak jednoho dne jsme přišli na trénink a trenér tam nebyl a od té doby to nabralo úplně jiný spát, ale zkušenost veliká a to, když jsem poprvé jak se dostal do Ačka reprezentace, tak to bylo v té době, kdy jsme byli ve Spartě a dařilo se mi a popravdě asi pro mě znamenalo víc, když jsem se do reprezentace dostal potom z Polska. A to už byl v reprezentaci pan Vrba. Já jsem věděl, že opravdu jsem tam kvůli tomu, jak jsem v tom Polsku hrál a že a myslím si, že babička moje byla na prvním zápase a já jsem opravdu chtěl, aby tam byla, aby viděla, co všechno se dá dokázat, i když člověk pochází z tak malé vesnice a tolik tomu obětuje, takže takový to, že člověk nesmí nikdy nic vzdát a opravdu ta cesta tam vždycky je.